protože je to žena, která se do světového poháru vrátila na startu dnešního zápasu. Sešlápla pedál plynu až na podlahu a najednou to rozjela. Tam byly 4 zatáčky, kde udělala takové tempo. To bylo neuvěřitelné. A tomu se prostě nedá čelit v současné konkurenci ve světovém poháru, zvlášť když je Petra Vlhová nemocná. Šifrinová po návratu vítězí. A ten zisk malého křišťálového globu stvrdila dalším triumfem. Je to slalomové vítězství číslo 59, kariérní vítězství číslo 96 a hlavně je to vítězství rozdílem 1 sekundy a 24 setin, nejrychlejší čas prvního i nejrychlejší čas druhého kola. Takhle to prostě vypadá, když někdo ví, co dělá, i ve chvíli, kdy se chce vracet po zdravým způsobené pauze do kolotoče světového poháru. A tady vidíte, jak moc chyběly v Soldeu, kde chyběla jak Blhová, tak Šifrinová. To vlastně byl najednou úplně jiný závod, tak tady máme to měřítko zase trochu zpátky. Takže na třetím místě Michelle Gesinová, na druhém místě Zrinka Lutičová, na prvním místě Michaela Šifrinová, Martina Dubovská 15. A když se podíváme na hodnocení slalomářek světového poháru, tak na 25. místě z 86 body Lara Couturiová, na 24. místě z 87 body Martina Peterliniová a na 23. místě jiná Martina Dubovská z 89 body. To znamená, že po čtvrté v kariéře a po čtvrté v řadě za sebou postupuje Martina Dubovská na finálový podnik světového poháru a myslím si, že je to pro ní velká vzpruha. I to, nebo především to, jakým způsobem ten dnešní závod zvládla.